Milé čtenářky, milí čtenáři, pojďme si uvařit od Karla Josefa Šlihara kuře Melancholik. Co budeme potřebovat? Knihu, pak kuře, cibuli, papriku, budeme potřebovat česnek, mouku, rozmarín, citron a dvě šikovné ruce. Takže jdeme na to. Josef Karel Šlejhar, kuře melancholik Velice smutný příběh Malé dítě si ve své hlavičce dvě novosti srovnat mělo. Malý chlapec, co ještě toliko rozumu neměl, že jeho maminka, táž, co si ho ještě včera k sobě tiskla, líbala tak vroucně a neúnavně a křížek na čelíčko udělala, Druhého dne na posteli ležela s otevřenýma, vytřeštěnýma očima, studená jak led, řekli mu jen, hle, umřela ti maminka ale to dítě tomu pranic nerozumělo. Bylo mu divné, že děvečky, co s nimi stále byl, a také stará katla, ta stále chovala si ho, nyní jen všechny tolik plakali. Ta slepice chocholačka dnes, to samé ráno, co se stal ten příběh s maminkou, vyhrnula se s hejnem žluťoučkých droboulinkých kuřátek to dítě nic takového nevidělo a žaslo nad tím, co dokáže svět. S upřenýma očičkama pozorovalo, jak z nového života kuřátka se radují a ze stejného života maminka vystoupila. Nerozumí tomu a očička plavou dodály. Umíráček zněl tak krásně radostně, až děcko se zaradovalo. První za rakví maminky šla stará katla, nesoucí děcko v náručí, pevně jej svírala. Za dětskem kráčel otec a smutnou tvář nastavoval, po boku vedl mladou příbuznou. Rád ji vyprovází, šeptali si kolem klevetivé stařeny. Hlína řinula se na skvostný samet. Vskřiklo dítě, plakalo teskně, usedavě, snad ne pro ten samet. Netrvalo dlouho, otec vrátil se z cest obchodních, přivezl si sebou mladou příbuznou jako nevěstu. To bude vaše paní, pravil všem domácím. Bude to tvoje maminka, řekl přísně dítěti. Polip mamince ruku. Znovu rozkázal otec chlapci. Ten však na tom samém místě stál, jako by přemítal o tom, že moje maminka byla tamta a maminka má být tam hleta? Otcova mladá paní jen poznámku pronesla, že hošík se musí vychovati, že moc zanedbán byl. Otec se láskyplně na ní zahleděl. A co kuřátka? Nezapomněl na ně hošík? Ale kdež? Spoustu času u nich trávil. Zesílila, povyrostla a když se pod kvočnu všechna nevešla, i na hlavu jí vylezla. Pouze jedno neduživé kuře činilo výjimku. Mohlo ještě dorůst a zesílit, avšak nestalo se tak. I chování ostatních bylo divné. Vždy toto kuře odehnali nebo se připravili ku zápasu. A takto kuře neduživé se úmyslně začalo všech stranit. Hošíkovi to jedno nebylo a toto kuře pod ochranou měl. Jednou se zeptal chlapec Katli, proč se to má tak s tím kuřátkem, i odvětila Katla s úsměvem. Víš, to je nějaký melancholik, proto ho druzí nemohou vystáti. Děcku je to slovo cizí, vkládá si je však do paměti. Je to pro něj něco zlého, nějaké velké utrpení. Čím více na to myslel, tím více byla jeho duše na straně toho kuřete. Víte, náš tatínek má tuhle radši, nežli měl maminku. Maminku huboval, tuhle tu stále líbá. Katla vyslechla si řeč hošíka a vyprávěla to děvečkám. Do noci si o tom vyprávěli a plakali za sirotka i nebožku maminku jeho. Do čtrnácti dnů udály se věci. Stará Katla a dvě mladší děvečky dostali výpověď. Katla celou noc u Hošíka brečela, než odešla na dobro. Své lidi do domu si mladá paní přivedla. Hošík vstával jako před hotovými událostmi, jen trpěl a bez obrany. To by mě maminka nikdy neudělala, vyhrklo z něj v tom velkém strádání. Představoval si právo na život a lásku. Jeho skutky vždy, ať byli jakékoliv, trestu neunikly. Maminko křičel někdy ze vzpomínek i zabdění. Vše, co událo se špatného v době, pouze jeden viník byl. Jednou, když chlapec si hrál se svým kuřátkem, chtěli se oba skrýt před celým světem, co ohrožoval je. Vzal si ho k sobě pod košilku, však macecha na to přišla. Kůře vypadlo mu na zem a do kouta se odploužilo. A všichni se tomu ještě smáli a děcko usínalo s horečnatým stezkem. Hošík se neobyčejně spotil a v mokřině usnul. To již nedařilo se mu dále v klidu usínat. Jen křičeli na něj, že ani v noci nedá pokoje. Jednou s ním Pepka, zrzavá, zlá služebná, příkře zatřásla – Hošík ničeho nedbal, jen úpěnlivě křičel Já chci maminku! Po vesnici kluci křičeli, psi se všichni rozkřičeli. Mladá paní křičela, že je to zase ten kluk. Pepka i hned hocha přivedla a hned byl byt. Jen hošík a neduživé kuře byli přáteli. Dítě stále stonalo. Jen když doktor měl přijít se na něj podívat do povlečené postýlky a převlečeného ho tam na chvíli umístili. S chlapcem tu ze zle bylo. Stále sliny z něj tekly a tak ty lidské bestie ho do umístili. Doktor již jen krátký jeho čas předpověděl. Nemá již cenu za ním chodit. Tak naslámně, v jedné neprůhledné noci, Myši drásali se pokůlně. Tu děcko náhle zvedlo ručky v jasném zjevu temnot. Maminko, zašeptali slabou linké světlé rtíky. Matka si své dítě vzala. Kuře znepokojené slabou píp a píp a k mrtvému tělíčku se přisunulo.